jakým směrem jdeš. Jdeš po té správné cestě, která vede za Bohem, a tou cestou je Ježíš Kristus. Jdeš po té správné cestě. Polož si tuto otázku. Obrať se k Bohu a jdi po té správné cestě. Jdi po té správné cestě. Za Bohem. Ježíš Kristus řekl, já jsem ta cesta, pravda a život. A nikdo nepřichází k Bohu Otci než skrze mne. Takže jdi po té správné cestě za Bohem. Hledej tu správnou cestu. Jak říká Ježíš v Bibli ve svém slově, hledejte a naleznete. Proste a bude vám dáno. Klučte a bude vám otevřeno. Tak hledej Boha a najdeš ho. Kluč a bude ti otevřeno. Pros a bude ti dáno a Bůh ti dá. Takže jdi po té správné cestě. K tomu tě vyzývám. Jdi po té správné cestě. Hledej Boha, hledej Ježíše Krista. On je ta cesta, pravda a život. A nikdo nepřichází k Bohu Otci, než skrze něho. Kam půjdeš, až zemřeš? Půjdeš do pekla nebo do nebe? Kam půjdeš? Půjdeš do pekla nebo do nebe? Ježíš umíral na kříži, chce ti odpustit tvé hříchy. Přijdi za Ježíšem, řekni, Ježíši, odpust mi mé hříchy a vstup do mého srdce. Udělej to teď. Udělej to teď a neodkládej to. Zvu tě za Ježíšem Kristem. Na místě Kristově tě prosím, dej se smířit s Bohem. Amen.